Sedmý ročník Olomouckého tvarůžkového festivalu slibuje gurmánské zážitky i program plný zábavy. O víkendu 13. a 14. dubna provoní Olomoucké horní i dolní náměstí. Gastronomické speciality, koncerty známých kapel, folklorní soubory a letos nově i soutěž top kuchařů o titul tvarůžkového krále. To vše čeká návštěvníky festivalu i s rekordní účastí více než 70 prodejců. Na své si přijdou také děti v rámci dílničky vlastivědného muzea Olomouc.